tak se vám hlásím od někud, nevím odkud. Byla jsem s koňma na výšce. Byla, no. Au. A právě mě Lukas brutálním hrbem poslal na záda a na hlavu. Au. Díky bohu za to, že jezdím s helmou. Protože to bolí jak svině. A samozřejmě se ten rozhodl, že zdrhne. A Mersulka běžela za ním, protože se mnou na louce nezůstane, když Lukin běží někam. Až na to, že my jsme přijeli někde odtamtud. Tam mě sejmul a běžel někde tam, kde jsme v životě nebyli. Takže je mi jasné, že domů se nevrátí, protože absolutně nemůžou mít šaj na kudy. Já taky nemám šaj na kudy. Tak přemýšlím, jestli má smysl jako jít někde za nima, nebo se vrátit na stáj. Já nevím. Au, ale to bolí. Pardon, ale to je Auva, moje hlava. Si nedokážu představit, že bych neměla helmu. To byla bomba jak svině. Šmejdiden. A to už jsme dneska, prosím pěkně, předsválali asi 3 obrovské louky. Mercy ta už funěla, že už prostě nemohla a ten pořád by šel a šel a šel. On je prostě neskutečný. Já si začnu druhého stájníka podezřívat, že mi ho tady něčím dopuje. Au. A to jsem si ještě dělala prdel. Au. Že nevím, jestli tu výšku dneska přežiju. Dobře mi tak. Tyjo, ale začíná mi třeštět hlava. Ale koukněte, jak je tady božsky. Je totální vedro. Já jsem dneska chodila jenom v tričku a i v tom tričku mi bylo brutální horko. Jako v únoru teda těžké maso. Hej, já vůbec nevím, kde mám ty koně hledat. Možná bude po dnešku čas zrušit stránku, protože už žádné koně mít nebudu. Protože ten prostě běžel fakt jako někam, kde jsme v životě nebyli. Kdyby se aspoň otočil a běžel zpátky, jakože poběží za koňma. Hele, ale jdou tady vidět stopy. Nevím, jestli je vidíte. Dobré znamení. Tady takový pár stop. Tak jdu po stopách. To se asi docela nachodím. Dneska. Tak jo, no. Jeden kamarád mě tady pořád přemlouvá na procházku. Tak si dneska tu procházku dám, no. Tak se zatím mějte. A já vyrážím hledat své koně. Vzhledem k tomu, že dál už je jenom les. Tak asi vběhli do lesa. Takže jdu hledat a uvidíme, co dál. Zase hlásím. Aktuálně jsem prolezla tohle. Úplně brutální krpál v lese, jako, ale stopy tam byly, takže jdu asi dobře. Ale teď jsem tady narazila na sníh a v něm nejsem schopna ty další stopy najít. Tam štěká někde nějaký pes, ale to je blbým směrem. Tam doufám, že neběželi teda. Ale jako směr udržujou dobrý, protože tam to je naše vesnice. Takže úplně nepochopitelně jako měli dobrý směr, aspoň teda doteď, protože teď tady ty stopy fakt nevidím. Ani je nikde dole nevidím na loukách. Ach jo. To je tak, když se rozhodnu tady jednou za měsíc jezdit. Ach jo. A díky bohu, že to je tady takové kopečkovité, protože díky tomu aspoň jako mám trošku rozhled. Ale já se obávám, jestli oni to neotočili tam, ty kokso. Já jsem si asi něco odrazila v té hlavě. Koukněte, jak tady máme nádherně. To je bomba. Jenom jsem si to teda chtěla užívat ze sedla a ne pěšky. Tyjo, to je nádherná louka. Hej, tady máme úplně neskutečné louky. Plně masakr. Až na to, že ten můj poník tady nejde unavit. No, doufám, že mi zítra šéfové dají to volno, které mám v plánu, protože asi se bude hodit.
A to jsem původně měla v plánu, že jestli budu mít zítra volno, takže je vezmu na nějakou celodenní výjížďku. Seru na to. Hej, já nemůžu najít stopy. Ach jo, kudy ma to vedl ten dal. No nic, já jdu dál hledat. Hlásím se z nějakého pole. A sledujte to. Stopy. Ten kůň prostě úplně neomylně běžel domů. Aniž by tady kdykoliv jel. To nechápu. Myslíte, že kůň jako je schopný se takhle podívat a říct si, tam to je naše vesnice, tam mám běžet? Ono to tak totiž vypadá, protože tady jsme nikdy v životě ani jako blízko tohoto nikdy neprojížděli. A on úplně neomylně ty stopy úplně přesně míří k té vesnici. Já to nechápu. No. Tak myslím, že zase další měsíc na žádnou výšku nemusíme. No, teď jsem to tu ztratila trochu. Ach jo. Mě budou bolet nožičky. Teď ty stopy zase nevidím. Tady to je nějaký brutální, nevím co to je. Sakra. Ježiš. To je mazec. No, já myslím, že ve finále fakt najdu v té stáji asi. I když to teda jako těžce nepobírám, ale asi jo. Jo, to slunko peče, já se úplně vářím. Tak pokračujem. Už jsem kousíček od stáje a zrovna jsem znovu objevila stopy. Nevím, jestli to tam vidíte. A já to vážně nechápu. Prostě úplně rovná přímka, úplně od někud mimo a rovná přímka zpátky do stáje. To je masakr. To fakt nechápu. Takže předpokládám, že je najdu ve stáji, i když zatím teda ze stáje nikdo nevolal, ale ty stopy fakt neomylně míří domů. Tak to je maso. Tak jsem zvědavá. Ach jo. Aha, vidím, že zase zdrhla kobyla ze stáda. S ní tam nestojí, tak nevím, kde jsou, ale dobrý, no. Tak já teda doufám, že jsou doma, protože tohle jsou stopy našich koní. Je to neokované, takže by to měly být naši koně a je to maličké, takže to budou Lukasovi zadní nohy. Chápete to? Já teda ne. Tak schválně uvidíme, jestli tam budou. Je něco vidět? Hele. Vidíte ji tam? Nazdar, fufo. Pamparam. Doufám, že mi neurvalo těže. Jsme tady. Na něco se koukněte. Já nevím, jestli to tam dobře vidíte, jo? Zaprvé ti koně jsou brutálně splavení. Tady jako trošku bodláčí. Splavení jak svině a Lukin pravděpodobně sebou někde švihnul. To takhle asi nepůjde vidět. Ale myslím si, že sebou někde švihnul, že si stoupnul do otěží. A vyválil se mi i spadem. Nádhera. Samozřejmě utrhnul otěže. Jak můžete vidět. Krása. Vypadají docela zmuženě. Já mám taky dost. Myslím, že hodně dlouho do terénu zase nepůjdem. Stačilo. No, dívejte se na to. Ty jsi úplně mokrý, fuj. Ty No. Ty vypadáš. Jsi tam švihnul i s hlavou, očividně, co? Ne? Já si myslím, že jo. Fufka vypadá, že má dost. A on ani ne. Tak jo, no. Krásná výšťka.